239 a cíl je Matěj Mazánek z Moravec týmu, zatím 17. 1.55, 73. Berte to prosím jako neoficiální výsledky, ale podle toho, co můžeme vidět na monitoru, je právě Matěj Mazánek tím na prvním, který pravděpodobně nepostoupí, pokud se před ním nedostanou ještě další závodníci. Nebude to tak platit, ale u Víta Suchánka, který se posunul na 23. místo, Karel Vinický je ale sedmý a půjde dál. Karel Vinický z Moravec týmu 1.49.53, dostal se pod hranici 1.50 a Karel Vinický rozhodně je další části soupeře. Bajkerky, aby byly přichystány a připraveny u rozhodčí tak, aby mohla volat jednotlivé závodnice už do předstartovního prostoru. To znamená číslem 6, dva závodníci, kteří budou postupovat, bude tady velký souboj o druhé místo, nakonec 7.21 Luděk Šeler a Luděk. Viděli jsme tam ale také Českou spořitelnu a Sportovnu Šumperk. To byl Marek Hejtmánek, druhého čtvrtfinále kategorie muži elite. Šumperka, to jsou závodníci ze startovním čísly 12 a 14, pokud tak dojedou do cíle, znamená to, že postupují do semifinále. Teď ušetří síly a jasně ukazují zbytku startovního pole, že Express CZ Merida tým Kolín. Závodní na čtvrtém místě, počkáme si ale na ty konkrétní startovní čísla a na jednotlivé pozice závodníků, kteří budou vyjíždět do cílové rovinky. Teď tedy budeme moci vidět Jakuba Skálu se startovním číslem 36 na první pozici. Tak nakonec to bude společně se 30 Filipem Kubírem. Jakub Skála a Filip Kubír, to je čas. Finálové čtyřčlenné bloky, teď tedy budeme doplňovat další dva závodníky s 22 Jakub Kalavelír. Vítězem tohoto čtvrtfinále společně s ním postupuje Tomáš Fláma, dva největší favorité tohoto čtyřce z prvních metrů tohoto závodu, tedy semifinále. Dominik Prudek bude ten závodník, který se startovým číslem 121 bude držet první místo a jde do finále společně s ním se 114. Krištof Solář, Express CZ Merida tým, Michal Smárovský a Filip Musil. Semifinále číslo 2. Opět praskaly řetězy a přehazovačky v tom nejlepším slova smyslu, aby závodníci nabrali ideální rychlost do svého sprintu. Je vidět, že poodskočil nejen v kvalifikaci, ale také v semifinálovém kole. Je to totiž on se startovým číslem 131, který jede úplně v pohodě na prvním místě. Společně s ním bude postupovat Gregor Tyce z Německa. Sobem se závodnicím dařilo právě v kvalifikaci. 1.52.96, to byl čas Adély Šafářové, Nutrend Specialized Racing. Naprosto nejrychlejší. Je to první finalistka juniorské kategorie závodnice se startovým číslem 804, která navázala na svůj kvalifikační jízdu, která byla naprosto nejrychlejší. Tady bude ale souboj o druhé místo. Vidíme tady Bike 2000, nakonec Bike 2000 bude na druhé pozici. Petra Kozelská jde dál. Petra Kozelská 2.06.38. kvalifikaci teď ale je výborně. Opět dvě nejrychlejší, viděli jsme tady hodně rychlý rozjezd. Závodnice, která jede právě se startovním číslem 815, aby postoupili do finále a to se potvrzuje i v tuto chvíli. Další finalistky 807 a 815, Tereza Neumannová a Tereza Hubarůžová a nebo Lucie Veselá. Nikola Bajgerová, která celou dobu byla na třetím místě, teď se dostala ale na druhou pozici, bude to ale velmi těsné. Nikola Bajgerová ale bude postupovat do finále kategorie žen. Finále, které je tým Kolín a to je Vendula Kuntová startovní číslo 402. Společně se startovním číslem 408 a také 402. Ano, jsou to Pavla Havlíková, Kooperativa a Vendula Kuntová, Express Merida. Závodník, který teď je na pravé straně a který teď bude bojovat za polské barvy o to, aby i on postoupil do kategorie elite, může do finále. Luděk Šeler a Jan Nesvadba. Štěpán třetí místo. Viděli jsme tam hodně krkolomnou situaci. Jan Nesvadba ukázal svoji sílu a především to, že i on patří mezi hlavní favority společně s tím. Společně s ním se 30 českou Jakub Skála. Tak nakonec opravdu Jakub Skála. Martin Altenberg tým. Jeden německý a tři čeští závodníci ve finále kategorie juniorů.
finále kategorie, které poznalo vítěze i v Praze, kde dokázal vítězství z Prahy. Pokud se mu to podaří, tak to bude první závodník, který dokáže zopakovat vítězství za tom číslo 121, 121, 131. Takové je pořadí. Dominik Průdek si vzal zpátky své vítězství, to vítězství, které dokázal vybojovat také v Praze Řepích na druhém místě. Jo, vidíme ale Adélu Šafářovou, která jede z té druhé line, pokud se podíváme směrem odleva závodnice, která tady projela kvalifikaci za 1.52. českého poháru cross country eliminátoru Adéla Šafářová startem číslo 804 a první místo kategorie juniorek. Za čas 1.54.30 druhé místo a Tereza Neumannová bronz tentokrát do svých posledních několik stovek metrů. Pokud se podíváme na časy okolo 1.52, nejrychlejší žen dokonce pod 1.50. Že nejvíce sedí právě Barboře Prudkové se startovým číslem 401, která se v kategorii žen stává vítězkou. Vítězka Barbora Prudková se číslem 408 Pavla Havlíková jako druhá. Vendula Kontová na třetím místě a čtvrté místo pro Vigoro. Byl natlačený na zimu. Číslo 22 Jakub Kavalír a startovní číslo 36 Jakub Skála. Závodníci, kteří už odstartovali poslední finále dnešního dne. To by měl být ten závodník, který teď je na druhé pozici, ale my se jdeme pro vítěze startovní číslo 12. Jan Nesvadba, to je vítěz českého poháru na druhém místě Luděk Šeler. Luděk Šeler, který nebude chybět na stupních vítězů, stejně jako s 22. Právě teď dokončující finálový závod Jakub Kavalír, 11 Mercedes Benz Mitas. Čtvrtý